Ahoj, dneska jedeme za bezpečnostním poradcem, bývalým generálem v záloze, panem Andorem Šandorem. Budeme se bavit samozřejmě o současné bezpečnostní situaci, o hybridních hrozbách, jako jsou dezinformační weby, no a taky o tom, jestli je třeba reálný, že by nás mohlo brzo schramstnout Rusko. Já bych se asi jako první zeptala, já furt hledám nějakého člověka, který je mi schopen prostě osvětlit vlastně příčiny těch sporů vlastně v těch arabských zemích. A ono tohle je strašně těžký. Kdo je podle vás nejkompetentnější na tohle to odpovědět? Nebo ty základní otázky fakt ví a zná. Tak já mám docela pocit, že v Česku tomu docela dobře rozumí Břetislav Tureček. Myslím člověk, který se tomu regionu dlouhodobě věnuje. Pak si zcela myslím, že David Borek, člověk, který dneska funguje v Izraeli jako zpravodaj České televize, a určitě Hynek Moníček, náš velvyslanec ve Spojených státech, jsou lidi, které si buď vždycky rád poslechnu nebo přečtu, protože si myslím, že tomu regionu rozumí. Ono rozumět mu úplně asi nerozumí nikdo, ale mají ten vhled, chápou ten zásadní problém toho regionu asi docela dobře, ale to, co třeba bylo rozhodující pro ten region před 50 lety, dneska už nemusí být a přece jenom tam došlo k řadě změn. Myslím si, že to zásadní začalo v roce 79 tou iránskou revolucí, pád šáha Rezi Pahlavího, nástup Chomejnýho, válka Irák-Irán, velmi nešťastná invaze George Bushe mladšího do Iráku, vznik Islámského státu, samozřejmě i závislost Spojených států na ropě, která se zásadně změnila ve prospěch zásob Spojených států domácích a podobně. To jsou všechno věci, které nějakým způsobem ten konflikt ovlivňují. A pak samozřejmě je tam v poslední době, aspoň z mého pohledu, vzrůstající vliv opět Izraele, to znamená premiér Netanyahu nemýval dobré vztahy s Obamou, také Obama byl mnohem více zdrženlivější vůči Blízkému východu, než, a především vůči Iránu, než třeba Donald Trump, který podle mého názoru mnohem více hraje Netanyahuovy karty, a jestli někdo se skutečně raduje ze zabití Sulejmányho a těch věcí, tak je to samozřejmě Izrael, protože myslím si, že ten dlouhodobě tlačil na Donalda Trumpa k revizi politiky vůči Iránu, a pak je to nepochybně samozřejmě Saudská Arábie. A to už se teda dostáváme k příčinám těch problémů. Spíš ještě jsem chtěla říct, nemýlím se v tom, když si myslím, že je hrozně těžký prostě ty věci rozklíčovat, i když se ptáte lidí přímo z místa, že ty lidi prostě jsou v chaosu a prostě nevědí sami Iránci nebo Izraelci třeba. Prostě. Tam já vycházím z toho, že aspoň já vidím současný Blízký východ, zvláště po té nešťastné invazi, v tom hlavním soupeření, který tam je. A to je, kdo povede islámský a arabský svět. Jestli to bude sunnická Saudská Arábie, kterou podporuje samozřejmě Donald Trump, které i vidíme, že se umí zblížit proti hlavnímu tomu druhému soupeřícímu bloku, proti Iránu, tu se smíří i s Izraelem relativně. A nebo jsou ve šítský Irán, který buduje ten svůj vliv velmi pragmaticky na té ose Teherán, Damašek, Bagdád, Bejrút, a dokázal za podstatně menší peníze zvýšit svůj vliv. Jednak díky té nešťastné invazi v tom celém regionu, a tyto dvě země spolu soupeří. To je evidentní. Do toho nám v poslední době samozřejmě zasahuje Turecko, které se pod prezidentstvím Erdoğana snaží hrát víc než jaksi roli regionální mocnosti. Vidíme na Erdoğanovi, že je ochoten jít proti komukoliv. V zásadě, když na to přijde, tak půjde do sporu i s Donaldem Trumpem, šel do sporu s Putinem. Ten region je Pro ně nějaký NATO nehraje roli, dá se říct. Tam je to, jako samozřejmě on ví, že je členskou zemí aliance a podobně, ale myslím si, že
ty zájmy Turecka jdou za rámec toho, co představuje Severoatlantická aliance, a je evidentní, že ten jednotící prvek existence Severoatlantické aliance je pryč. Lord Ismail, první generální tajemník Severoatlantické aliance, řekl, že důvod vzniku NATO, tři důvody byly: držet Němce na kolenou, Američany v Evropě a Rusy co nejdál, tak žádný z těch důvodů už dneska neplatí. A je vidět, že nějaké příliš velké společné zahraniční politice v rámci aliance moc mluvit nemůžeme. To, co se dneska děje, že si Turecko hraje svoje hrátky, tím, že vlastně jsme svědky toho, co se děje v Iránu, tak hodně jak si je upozaděn fakt, že Turci posílají svoje vojska do Libie, a Spojené státy celkem evidentně nekonzultují s nikým svoje akce na Blízkém východě, což by nevadilo v situaci, kdyby to nás jako spojence nevystavovalo do problému. A ono nás to vystavuje do problému. Nejenom, že jsme takoví, kteří jsme vlečeni těmi událostmi, ale můžeme být ohroženi. Když to řeknu úplně konkrétně, tak je to naší zhruba 50 vojáků, kteří dneska v současné době jsou v Iráku, ale jsou tam jiní spojenci, kteří tam mají podstatně větší záměr. Jak se právě na tohle díváte, vysílání českých vojáků na zahraniční mise? Podívejte, pokud ta mise má smysl v tom, že skutečně můžeme říct, že nám z těch zemí buď hrozí nějaké nebezpečí, nebo že to má nějaký smysl, nějaký cíl, tak prosím, jsem schopen uvažovat o misi v Mali, kde přece jenom problém rapidního nárůstu terorismu, který se projevuje v této části oblasti v Sahelu a má to samozřejmě přesah dál, tak je vidět. Mám velký problém s Afghánistánem v současné době, protože si skutečně nemyslím, že jak nám někteří politici říkají, že u Kábulu se bojuje za Prahu, to jsou všechno nesmysly, že Talibán jsou teroristé, možná z hlediska pohledu toho, co se děje v Afghánistánu, ale zcela nepochybně Talibán nemá žádné extrateritoriální požadavky. Jsem ještě nezažil jediný teroristický útok, který by se stal mimo území Afghánistánu a měl ho na svědomí Talibán. Tady mi chybí qui bono. Jaký důvod jsme tam tolik let a stejně se to nezmění k dobrému. Prostě Afgánci nemají rádi Talibán, ale nás mají rádi v podstatě. Jsou to spory mezi nimi, jako když to řeknu uvnitř, je to... Je to samozřejmě, jako já nejsem velký odborník na tuto oblast, a jestli jsem vůbec na nějakou, ale potíž začalo v roce 79, kdy Rusové napochodovali, nebo Sovětský svaz do Afghánistánu, zpřetrhali se všechny ty nitky toho, jak ta země fungovala, jak mezi sebou vládli ústřední postava šáha, potom prezidenta a podobně. A potom samozřejmě Rusové se stáhli, přišla vláda Talibánu, spolupráce s Al-Kaidou, která nebyla hned, ale pak ní došlo. Pak samozřejmě operace Spojených států k rozbití jaksi Al-Kaidy, táboru Al-Kaidy a odstranění Talibánu od moci. Do dnešních dnů je to prostě situace taková, jaká je, a podle mém soudu si myslím, že bychom měli zajistit to, že z Talibánu nám nebude hrozit žádné teroristické ohrožení, a ať si tam ti hoši to vyříkají mezi sebou. Vy v jednom komentáři říkáte, že Západ nepochopil arabské jaro. No to nepochopil. Co jsme si z toho teda měli vzít? A my jsme si mysleli, no já ne, já jsem si to nemyslel nikdy, pro mě to byl arabský podzim celkem od samého začátku. Jak si někdo mohl myslet, že to, co se dělo v arabském světě, se dá srovnat s pražským jarem nebo s rokem 89. Tam nebyla žádná... Že už ten název je jako... Úplně mylný, úplně chybný, a tím samozřejmě evokuje úplně cosi jiného. Tam přece to byla snaha... Samozřejmě, ti chudí lidé, ti volali po větší spravedlnosti ekonomické, sociální a něco všechno, ale v zásadě tam nešlo o žádné demokratizační procesy. Arabové stejně neví, co to je
Přece v některých zemích jsou demokratické volby, ale potom výkon té moci, vidíme třeba v Iránu, tam proběhnou demokratické volby, ale výkon moci je jaksi personifikován do postav, jako je Ajatollah Chamenei, generál Sulejmání a podobně. Tam to není o tom, že by tu moc potom korigoval parlament versus nějaké stranické systémy a podobně, nic takového tam není. To bylo naprosté nepochopení, které se v nejvážnějším jaksi příkladu projevilo v Libii a pak v občanské válce v Syrii. Média tomu říkají série nepokojů nebo prostě nějaký revoluce, ale já teda měla pocit, že to trošku jsou jako takový docela brutální nepokoje, jestli se to ještě dá tak nazývat. Ale takhle se tam není to zapříčiněno třeba nástupem sociálních sítí, že se dostali vlastně tehdy v tom roce 2010, to nějak začínalo, že ty lidi si natáčeli vlastně... Tak ty sociální sítě samozřejmě tomu pomohly. To zcela nepochybně, ale nemyslím si, že fungovaly v tom smyslu, co jsme si mysleli, že to jako... Ano, pomohlo to lidi spojovat, že se účastnili demonstrací a podobně, ale já bych na sociální sítě... Nemyslíte, že to neumím? Já myslím, jako oni třeba přímo živě třeba natáčeli, že jo, vraždy tam... A tak to určitě, do světa. To určitě samozřejmě že... podněcuje, může to vyzývat ostatní k nějaké jaksi spoluakci a ten primární cíl, který jsme si mysleli, to nikdy nemělo, takže... To něčemu pomohlo, ale je celkem evidentní, že z toho nevzniklo nikde nic dobrého. V Egyptě armáda nechala zvolit Mursiho, muslimské bratrstvo se dostalo k moci, pak se najednou ukázalo, že to nebylo úplně ono, tak maršál Sisi udělal převrat, Mursiho odstranil, muslimské bratrstvo krvavě potlačili a jediný demokraticky zvolený prezident Mursi, nebo první demokraticky zvolený prezident Mursi, umřel potom během procesu jaksi ve vězení. Takže já si prostě nemyslím, že jakékoliv srovnání s nějakým jarem a s nějakým rokem 89 je na místě. Myslíte, že odstranění Kaddáfího je nebo bylo příčinou přílivu migrantů přes Libii do Evropy? No tak to byl až důsledek, že jo, samozřejmě. Víte, Muammar Kaddáfí byl člověk, který se mohl nazvat čímkoliv, jenom nějakým demokratem, nějakým lidumilem a podobně. On dlouho samozřejmě byl protizápadní, dlouho se prezentoval tak, jak se prezentoval, ale po roce 2003 si myslím, že byl jediným pozitivním synergickým efektem té invaze George Busha mladšího do Iráku, že se Kaddáfí domníval, že teď bude on na řadě, kdo bude odstraněn. Začal spolupracovat. Ať byl jakýkoliv, tak byl nespochybnitelným vládcem Libie. Nespochybnitelným. Dneska máme uznanou vládu v Tripoli, neuznanou v Tobruku, velkého hráče maršála Haftára, který ovládá velkou část Libie. Jeho podporuje Rusko, Egypt, Arabské Emiráty. Máme na scéně Turecko, které se samozřejmě snaží urvat kus svého podílu tím, že podporuje jaksi tu uznanou vládu v Tripoli. Máme tu hráče jako je Itálie, což je tradiční Libie doména Itálie, která samozřejmě podporuje vládu v Tripoli. Máme tu Francii, která spíše koketuje s tou neuznanou vládou v Tobruku. Máme tu prostě naprostý chaos. Naprostý chaos. Takže výsledkem odstranění Kaddáfího je naprostý chaos v zemi, nikdo nic nekontroluje a samozřejmě ty hranice se otevřely a oni nemigrují jenom Libijci, migruje řada lidí i z toho spodku pod tou Libií, z těch zemí, jako jsou pásmu Sahel a podobně, takže veliký problém. Proč teda má Francie podle vás tendenci teda spíše být na straně té neuznané vlády? Já se domnívám, že celý boj dneska je o tom, kdo bude kontrolovat ropná naleziště v Libii, stát velmi bohatý na ropu a tady se odehrávají ty naše boje. Měli bychom si říct, že jsme pokrytečtí a že nám nejde o nic jiného, než o to, kdo se urve
ty zisky z těch ropných nalezišť a z toho, kdo dál potom bude ovládat ropný průmysl a podobně. Já jsem se, tohle jsem chtěla nechat nakonec, ale nedá mi to, už prostě se zeptám teď, myslíte si, zeptám se asi jako ženská možná, prostě hloupě třeba, myslíte si, že je možnost prostě nějaká stáhnout jako ty zahraniční vojska a prostě nechat ten arabský svět prostě, ať si žije svým životem nějakým způsobem a nezasahovat do něj. Samozřejmě si hlídat svůj prostor, jak vzdušný prostor, tak pozemní. Já prostě rozumím. Jako my jsme, když říkám my, tak je to Západ, my jsme se do toho prostoru navezli. My jsme ten prostor rozbili, o tom není pochyb. A protože s takovou vojenskou silou, jako mají Spojené státy, můžete rozmlátit na Blízkém východě jakoukoliv zemi. Problém je, jaká je exitová strategie. A když si vezmeme, že s určitou přestávkou to, co vidíme v Iráku, tak to trvá 16 let. Američané dostali obrovské peníze, 5 000 mrtvých vojáků. Jaký je výsledek? Irák, který je určité schýze, nebo schýze, na rozlomení, ale část by šel s Iránci, část by radši Američané by nemají rádi, nebo respektive proti Iráncům, to znamená sunnická část Iráku a Kurdové. Je to země, která bude obětí celé téhleté eskapády. To samé neúměrně prodlužovaná občanská válka v Sýrii. Jenom díky tomu, že ty zájmy z vnějšku byly mnohem velmi, velmi rozdílné. Teď odejít, ono asi nic jiného nezbyde, ale co po nás zůstává. Jak si zcela nepochybně ty vojenské jaksi aktivity, kromě zlikvidování Islámského státu, jehož vytvoření napomohla opět invaze George Bushe mladšího v roce 2003. Taková asi jediná relativně pozitivní věc, ale teď, když odejdou Spojené státy, především z Blízkého východu, tak ho nechají bezprecedentně rozbitý, ale oni ani sami neví, jak ho dát dohromady, ale to není tak jednoduché. Teď se hrozně hodně propírá třeba právě George Bush, že teda to začal, potom Trump, který teď s tím tak jako zápasí a pro jedny je najednou hrdina a na druhé straně zase potom je to vrah. Jakou roli v tom hraje Obama? Vlastně po mém soudu Obama naprosto neoprávněně dostal už po prvním roce prezidentství jaksi Nobelovu cenu míru, nevím za co. Ať je Donald Trump jaký je, jediný prezident, který nezahájil žádnou válku. A Obama jaksi v předvolených bojích sliboval ukončení invaze v Iráku a něco všechno. To byly věci, které už stejně byly rozhodnuty. Po mém soudu byl zdrženlivější Obama, to je pravda, než George Bush mladší nebo Clinton. Ale já bych jeho prezidentování až tak v superlativech vůbec neviděl. Nemyslím si, že tam udělal něco příliš pozitivního. A Donald Trump samozřejmě přišel do úřadu s tím, že je potřeba už skončit spoustu toho angažmá v těchto válkách, které nevedou k žádnému kýženému výsledku. Ale zřejmě si uvědomil, že to je mnohem těžší, než se zdálo na začátku té volební kampaně, kdy sliboval, že přivede americké vojáky zpět domů. Vy teda ale jste teďka psal, že zabití Sulejmáního byla chyba. Ano, já si myslím, že to byla chyba. Víte, na tom Blízkém východě můžete jít dozadu. Nepůjdeme až tak dozadu. Já si myslím, že chyba byla první v tom, že Spojené státy odstoupily od té smlouvy s Íránem, od té jaderné smlouvy. Já jsem názoru, že špatná smlouva je lepší než žádná. Dlouho trvalo, než se vlastně dala dohromady a Írán ji plnil. To, že se nechal Trump dotlačit do tohohle právě Izraelci, si myslím, že je veliká chyba. Když uděláte tuto chybu, tak na to následovaly nějaké kroky. Odveta Iránu, sankce proti Iránu, útok na ropná pole v Saudské Arábii, sestřelení dronů, zabití amerického kontraktora, útok na
Hizballáh, Kataj Hizballáh, kteří zabili disproporčně 25 lidí, útok na americkou ambasádu, kterou zřejmě po 40 letech evokovalo v Trumpovi útok na ambasádu americkou v Teheránu a zabití Sulejmana. Řada řetězení věcí, které by se nestaly možná, kdyby Američané nevypověděli tu smlouvu. To zaprvé. A teď. Proč je to chyba? Teherán musí odpovědět nějak, nemůže si dovolit nereagovat, ale nemusí spěchat. Jenomže reagovat mohou všichni ti přívrženci generála Sulejmányho, které on pomáhal vytvořit na Blízkém východě. Ať v Iráku, v Sýrii, v Libanonu, v Jemenu, v Palestině, na palestinských území. A to můžou být reakce, které nemusí ani řídit vláda v Teheránu. A kdo jak si budou Američané vysvětlovat? Stojí zatím Teherán, nebo stojí zatím jenom tihleti podporovatelé, tihleti stoupenci Sulejmányho a může dojít další eskalaci. Dost lidí odsuzuje hlavně i teda ten způsob toho zabití toho Sulejmányho, že vlastně to byla jeho civilní cesta. Vlastně, že tak on, on byl pozván iráckým premiérem, jako já si myslím, že tady mezinárodní právo dostalo hodně zabrat. Totiž je, že už ho nikdo nerespektuje. První po mém soudu, kdo flagrantně přestal se zabývat něčím, jako je Organizace spojených národů, jako jsou nějaké rezoluce Rady bezpečnosti, to si řekněme na rovinu. Byl útok Spojených států proti Srbsku. To bombardování Srbska bez jakékoliv rezoluce. A tady se prostě dneska ukazuje, že kdo má sílu, tak si nemusí dělat hlavu s nějakými mezinárodními dohodami, mezinárodním společnosti. Já myslím, že to je špatně, takže, že to je takže, cesta takže, do pekla. Takže máte pocit, že to mezinárodní právo už se nedodržuje několik desítek let? Neřekl bych, ano, už nějakou dobu se nedodržuje a kdo má prostě sílu, si udělá, co chce. Chce jako, Sulejmány přijel normálně, přiletěl linkou, nevím, jestli z Bejrutu, nebo to není podstatný, přiletěl do Bagdádu a byl prostě okolí mezinárodního letiště byl zabit raketami z bezpilotního prostředku z nějakého dronu. To si nemyslím, že je úplně něco, co bychom měli přejít. Na druhou stranu není důvod plakat nad smrtí Sulejmányho, není důvod chodit dávat květiny k iránskému velvyslanectví a podobně. To nebyl člověk, který by měl samozřejmě jednoznačnou nějakou historii. On byl v hledáčku Američanů už od války s Irákem. Od roku 2007 jsem koukal, že byl přidaný na nějaký seznam osob hledaných vlastně. Ale pak zase pomohl porazit Islámský stát, že jo? Právě, to jsem se chtěla zbavit. Vlastně, takže on byl jako půl na půl, teda v něčem teda pomohl, ale... No, protože to nebylo to, že... byl využitej trošku. No, tak on v tu chvíli měli společného nepřítele. V tu chvíli, že Islámský stát to byla sunnická záležitost, takže v tu chvíli po vzniku v roce 2014 vlastně Irán a Spojené státy měli na území Iráku a Sýrie společného nepřítele. V tu chvíli spolupracovali. Zabil, nebo Islámský stát byl poražen a už jaksi Sulejmány nebyl jenom tím pomocníkem, protože jenom v jednu chvíli se spojily cíle Iránu a Spojených států. Likvidace Islámského státu. Ale ty další cíle byly naprosto rozporné a diametrálně odlišné. Jak teď vlastně Iránci vyhrožují Americe a vůbec jako Západu, teda, že bude odveta, máme se bát i my? Jako je tady nějaká hrozba? Já si nemyslím. Víte, vedení Teheránu, teokracie tehránská, i ti politici... A nebo vůbec Američani, jestli si mají bát? No to asi jo, určitě. To není banda zdivočelých debilů, jak nám ukazuje Hollywood ve filmu Argo a podobně. To jsou velmi pragmatičtí, chytří lidé, kteří vědí, že do přímé vojenské konfrontace s Spojenými státy nemohou jít. Nechtějí válku. A hlavně, proč by rozpoutali problém, aby neměli žádného spojence, nebo respektive, aby si vytvořili další nepřátele.
jaksi Rusko nemá žádný zájem z konfliktu. Na druhou stranu si umím představit, že Putinovi se koutky úst jaksi cukají potěšením, že Spojené státy se zapředávají do problémů. Čína také je velmi pragmatická, ale Britové, Francouzi a Němci vyzývají ke klidu, k neeskalaci. Proč by Irán se obracel teroristickými útoky v západní Evropě proti vládám, které minimálně nechtějí jít stejnou cestou jako Spojené státy a chtějí, aby se ten konflikt deeskaloval. V momentě, kdy začnete podporovat nějaké šítské bojůvky nebo je vysílat do prostoru Evropy, tak můžete mít problém další a to si myslím, že Tehrán nechce. Ale americké cíle, ty mohou být i přeneseně teď ohrožení. To samozřejmě, ale zájem Američanů může být zájmem, může být cílem. To znamená, jak si bezpečí saudsko-arabských ropných polí, Izrael a podobně. To je cíl možná jaksi jiné země, ale je to pořád zájem Spojených států. Ale je to zájem Spojených států, aby to fungovalo, aby to nebyl problém. Těch cílů, který amerických může být napadeno, protože to by klidně, tak jak kdysi americká ambasáda, pokud se nepletu, v Buenos Aires s Hezbollahem a podobně, to jsou věci, které tady samozřejmě mohou být. Jinými slovy, myslím si, že Spojené státy budou dlouho vystaveny napětí tomu, kde ten útok vlastně může přijít a těch míst je velká síla. Teď trošku se zeptám z jiného soudku, jestli se všímáte boje proti dezinformacím, takové, jako mě tomu říkají, že vlastně muselo být zřízeno speciální centrum vlastně pod ministerstvem vnitra pro boj s hybridními hrozbami, říkají tomu dezinformace. Máte pocit, že opravdu je potřeba s tím bojovat? Víte, já jsem, vzpomínáte za bolševika, se říkalo, dobré jítro, zdraví vnitro. Já si zrovna neumím představit, že kachlíkárna bude tím vykladačem Písma svatého. Já osobně nepotřebuju, aby mi byť asi chytří lidé, kteří tam v tom odboru jsou, aby mi říkali, co je pravda, co není pravda. Ale řekněme si, co jsou dezinformace. U nás se s tím velmi dobře manipuluje. To mě zajímá. Jestliže vy řeknete, že iránská politika je taková a já řeknu jiný názor, tak to není dezinformace. Máme na to různé názory. Jo, to jsou přece věci, které jako je legitimní mít různé názory. Což neznamená, že jsem dezinformátor. Ale když já budu chodit a budu vyprávět, že jezdíte v černém autě, že vám, že nedodržíte žádná pravidla, to úplně říkám, ano, tak to je dezinformace. To není, to si není pravda. Takže mám-li jiný názor, ještě neznamená, že to je dezinformace. Boj s těmi dezinformacemi nebo není úplně jednoduchý, protože si s tím v té záplavě těch informací málo kdo umí poradit. Chybí tu zkušenost, chybí tu nějaká ověřovat si, co se stalo nebo nestalo a podobně. Ale mě na tom vadí to, že v rámci tohle rozdělování a povídání o desinformací a podobně, se náš mediální prostor jaksi polarizuje, řeknete něco jiného, než si myslí někdo jiný, už jste debil, agent, ruský troll, naprosto neuvěřitelná degradace vztahů, zloba, nenávist, agrese, samozřejmě ta řada lidí, kteří si tím léčí nějaký mindráky a takovéhle věci, navíc v tom anonymním prostoru, co by si nemohli vyskakovat, že jo, protože když to přeženu, nemůžou dostat někde po tlamě. Teď jsem tak právě třeba veřejnoprávní média nám tvrdí, že vlastně skrze dezinformační weby nás jako ovlivňují Rusové. Víte, to, jako on je vtip, se říká, kde začíná pravda, tam, kde končí signál České televize. Já si to až úplně takhle nemyslím, že to tak je. Jsou pořady a jsou reportéři, kteří určitě nejsou špatní v České televizi. Jsou pořady, které jsou hrozné. A nejsou ani tím hrozné tím, o čem jednají, ale že si ti redaktoři pozvou 3-4 aktéry diskuze, kteří mají stejný názor a oni to vidí už dopředu a teď si tam všichni hodinu a půl jak si bučí, notujou, jak jsou všichni chytří, jak to mají fajn. A
to je špatně, to, že Česká televize brání, nezve lidi, kteří mají jiný názor, to já považuji za špatnou věc. Že Česká televize, někteří redaktoři říkají, my v České televizi si myslíme, mě fuk, co si myslí v České televizi. Podstatné je, že to není role, aby nám Česká televize říkala, co si myslí. Ale hlavně, prostě dezinformační weby. Parlamentní listy nejsou dezinformační web. Parlamentní listy jsou, je prostě platforma, na které dostane příležitost ledaskdo. Mě vadí, že tam jsou hulvácké výroky a takové věci. Že Parlamentní listy, a to mě mrzí i třeba při mých rozhovorech, dají ten titulek hodně jakoby vybudí, aby přilákali pozornost. To mi vadí. Ale nemyslím si, že to je dezinformační web. Je to platforma, na které si může říct téměř každý, co chce. V tom já nevidím vůbec nic špatného. To je přece o demokracii. A když to budeme odsuzovat a budeme to všechno nějakým způsobem zatracovat, tak pokud vezmeme, že součástí demokracie je svobodná diskuze a debata, tak jak jsem někde řekl, tak v tom případě máme k demokracii tak daleko, jak k břehům Karibiku. A to je prostě podle mě problém. Přestaňme se nálepkovat, poslouchejme se, anebo se nemusíme se poslouchat, to nemáme povinně, ale vnímejme se, že tohle je prostor pro nějakou svobodnou debatu, svobodnou diskuzi, a jestliže má někdo jiný názor, můžu se pousmát, můžu si myslet o tom, co, ale nevidím jediný důvod, proč z toho člověka dělat nějakého nepřítele, proč může za to, může co? Se i pousmát třeba, nebo i ušklíbnout redaktor veřejnoprávní televize? Já si myslím, že od toho tam není, neměl by... Nebo všiml jste si těch reakcí, že když vyhraje Boris Johnson třeba. To je právě ten mindset toho média, který je už přednadstaveno a chce něco. Nemůžeme si představovat, že nějaký novinář, žurnalista nebude mít svůj názor. Fajn, to je jako v pořádku, to jako musí mít a navíc se tím prostorem by měl zajímat, aby o tom něco věděl. Ale neměl by tu debatu tím svým názorem až tak úplně převracet, aby jakoby z té debaty, aby do ní nedal tu svoji představu, jak bych to chtěl. To jsme třeba v Brexitu viděli, to jsme viděli, jak tu byla snaha tu Británii ostrakizovat a dělat s ní výspu nějakých idiotů, kteří nevědí, co chtějí a snažit se, jako přece jakékoliv komentáře z České televize nemohou zrátit vůli Britů, nezvrátila i Evropská komise tím svým relativně brutálním chováním vůči Británii. Zcela určitě někteří čeští novináři nezvrátí vůli Velké Británie a rozhodování britských politiků. Takhle, co si myslíte, že by se stalo, pokud by teda třeba Česká republika následovala Británii a odhlasovala si tady, pokud by teda bylo možné v referendu odhlasovat si tady Czechzit? Já si myslím, že to je velmi nebezpečný trend, protože když někdo řekne, vystupme z Evropské unie, dobře, a co potom? Co bude potom teda? Někdo nám musí říct, co bude potom. Už kancléř Bismarck říkal, že kdo ovládá střední Evropu, ovládá Evropu. Představa, že budeme neutrální, neutralitu někdo musí uznat. Já si nemůžu představit, že by někdo uznal neutralitu Česka. Takže nehrozí, že bychom byli druhý Švýcarsko. No to teda v žádném případě. My nejsme Švýcaři. Copak Češi jsou národ, který by si v referendu odhlasoval zvýšení daní? My nejsme Norsko, jehož občané říkají, že dvakrát v referendu zapomněli hlasovat o vstupu do Evropské unie. Ale nejsme země, která má obrovské přebytky jaksi rozpočtové z plynu, zemního a ropy, která, my jsme prožrali už to, co jsme měli spotřebovat za 30 let, na rozdíl od Noru. My prostě můžeme být, a já nechci být, 17. spolkovou republikou Německa. Nebo můžeme spadnout do vlivu Kremlu, nebo Číny, a to já taky nechci. To jsem se chtěla zeptat, že hodně lidí vlastně v těch facebookových diskuzích třeba, nebo na sociálních sítích, nebo vůbec argumentuje vlastně pro setrvání v Evropské unii tím, že jsme tedy malá zemička, kterou sežere Rusko a budeme dalším prostě. Já bych chtěl, aby to zaznělo, my nejsme žádná malá zemička. Když nebudeme počítat Velkou Británii, tak jsme 10. země
co do počtu obyvatel v rámci Evropské unie z 28. Ať si to ti lidi uvědomí, my jsme větší i jak Rakousko. Tak ať přestanou lidi povídat, že jsme nějaká malá zemička. Nejsme žádná malá zemička. Pokud jde o Severoatlantickou alianci, kde je veliké Turecko, Kanada a Spojené státy, tak jsme 14. zemí. Pořád jsme v první půlce. Tak přestaňme tyhle ty řeči povídat, že jsme maličká země. Nejsme. A ta hrozná, ta varianta, že teda by nás Rusko mohlo ohrozit, ale ta hrozba, pardon. Jako samozřejmě možná, do toho vlivu spadnout klidně můžeme. A co by nás, jako, co by z nás ty Rusové chtěli mít, jako, čím jim to pomůže, že teda nás schramstnou? Nejde o to, že by nás schramstli. Ten, samozřejmě ten, to zase na dlouhé povídání, ale ruská politika dneska je agresivně obraná. My jsme za těch 25 let rozšiřování Severoatlantické aliance nebrali v potaz ruské bezpečnostní zájmy a máme tu dneska Rusko, které dělá všechno pro to, aby podkopalo soudržnost Severoatlantické aliance a Evropské unie, tak aby rozmělnilo ten strach, který má z rozšiřování především aliance, a dělají to velmi usilovně a vybíravě. Jakýkoliv spadnutí do vlivu Ruska znamená samozřejmě vztah i obyvatel k alianci a k Evropské unii. Při vší úctě k chybám nebo při vědomí všech chyb, které Evropská unie má i aliance, si myslím, že je pořád lepší být na této straně. Ale je to můj názor. Nikomu neberu, jestli chce být ve vlivu Kremlu, ale já si myslím, že... A jako tady někteří lidé jsou už jako přesvědčeni, že už jsme pod vlivem Kremlu. Že ale už teď budeme pod vlivem Kremlu, ale nepřeceňujme to. Jako, víte... Takže jsme zatím půl na půl, je to akorát... Já neumím, jestli říct, jestli půl na půl, ale já jsem to říkal, že se Rusko snaží podkopat alianci, ale turecká operace na severu Sýrie s vědomím USA nakopala alianci a její kredibilitu podstatně víc, než ruské snahy rozmělnit. To si prostě řekněme. Rusové nejsou o nic lepší, než my nejsme moc dobří. Řada politických kroků, které se učinila na západu, nejsou vůbec dobré. A že ti Rusové toho velmi umně využívají, no to je přesně pravda, od toho si jako nenalhávejme. Já bych z Ruska nám nehrozí vojenská hrozba. To ne. Hrozí nám bezpečnostní hrozba. To znamená, že se nás snaží infiltrovat, zpravodajsky tady působí, snaží se ovlivňovat politická rozhodnutí, ekonomicky. To je všechno pravda. Protože jestliže řekne Rusko, že NATO je jeho hlavní nepřítel, tak jenom logicky dělá všechno pro to, aby toho nepřítele co nejvíc jaksi rozmělnilo a podobně. Nechce s ním jít a nemůže s ním jít. Takže myslíte, že ten tlak skrze ty dezinformační weby z Ruska tady opravdu je nějaký? Že prostě, nebo oni to říkají dezinformační web. To je propaganda. Jak to nazýváme. Samozřejmě oni budou ovlivňovat. Budou ovlivňovat, určitě. Ale stejně si myslíte, že jako každý člověk je soudnej, má svůj rozum a je schopen si prostě udělat obrázek sám. Že? Je schopen každý, to nevím, ale měl by se snažit si udělat každý obrázek sám, ale každý nebude schopen tohodle. To není nic ve zlém, že někdo cítí víc tam a někdo cítí víc tam. To tak bylo v téhle zemi vždycky. Ale já si nemyslím, že nějaký panslavismus je něco, s čím bychom se měli zabývat, a že měli bychom mít s Ruskem dobré vztahy, korektní, dobré, ekonomické, všecko to je naprosto v pořádku, ale naše ukotvení by mělo být na západě. Já to tak cítím. Cítil jsem to vždycky tak. A není to tak zrovna teď? Přesně to, co jste řekl, že naše ukotvení je na západě, ale máme s Ruskem dobré vztahy? Já si nemyslím, že máme s Ruskem dobré vztahy, protože jaksi snaha o revizi druhé světové války, splošťování, zahájení druhé světové války, říct, že za druhou světovou válkou stejnou měrou může Německo jako Rusko nebo Sovětský svaz, je naprostá zhovadilost. Byť si vůbec nedělám iluze o Stalinovi, ale
zase na dlouhou debatu. Ve zkratce, myslíte si, že jsme se třeba jakoby v tom Rusku zase opět pozlobili, třeba i tím polemizováním o vlastně zrušení sochy Koněva tady? Že prostě... Já si myslím, že to je zbytečná zástupná debata, která k ničemu není. Řekněme si pravdu, že prostě Koněv za druhé světové války zahrál takovouhle roli, v roce 56 v Maďarsku se hrál takovouhle roli, což si myslím, že je především věc Maďarů než nás. Takový pitomosti, že byl zpravodajským zaštítěním v roce 68 penzionovaný maršál, který sem přijel, i Rusové měli dost zdrojů, aniž by k tomu potřebovali penzionovaného maršála. To si myslím, že je jakoby přehnané tvrzení, ale nedoceňujeme to, jak v Rusku se vnímá druhá světová válka, z jejich pohledu velká vlastenecká. A teď odvisneme od toho, co dělal Stalin, Molotov a všechna ta věrchuška, která se na Rusku, na Sovětském svazu brutálně provinila, ale běžme o normálních lidech, kteří ztratili spoustu svých příbuzných a teď my jim budeme říkat, že Vlasov je zrovna tak dobrý jako Koněv, možná lepší. Já myslím, že je dobrá cesta, protože to tak není. A já si myslím, že tahle ta revize je velmi nebezpečná. Že bychom zaprvé, jsme se v tom neměli příliš utápět, už je to něco, s čím nic neuděláme. Ale měli bychom mít a snažit se mít vztahy s těmi zeměmi dobré, s každými. A ne tady vyprávět věci, jako že Koněv byl špinavec. A jako Koněv byl Koněv. Jako kdo si chce o něm přečíst, tak si přečte, že to nebyl zrovna nejbrilantnější vojevůdce, že zdaleka nedosahoval kvalit Žukova nebo Rokosovského či Bagramjana, ale že to byl člověk, který v nějaké době sehrál nějakou roli, kterou nelze pominout. A že kdyby Sovětský svaz nevyhrál druhou světovou válku, tak tu český národ moc být nemusel. Kdybychom si uvědomit, že Němci tím, že tady pobyli 350 tisíc lidí, vymlátili velkou část inteligence, svým způsobem nepřímo umožnili výhru komunistů v roce 1946. Zatímco Rusové, a to nechci nijak snižovat, během invaze v 68. zabili 130 Čechoslováků, což je samozřejmě něco, co není akceptovatelné. A ta disproporce tady je evidentní. 350 tisíc lidí, to, co se tu dělo. A měli bychom být rozumní, jako to, že budeme do toho zanášet tyhle ty revize, tyhle ty snahy. Řekněme si pravdu. Ano, pokud jde o osvobození Prahy, část Buněčenkovy divize pomohla, chtěli za to se dostat do amerického zajetí, to jim nebylo umožněno, tak se sebrali a odešli. Ano, Koněv přišel do Prahy 9., když téměř byla celá bez Němců, ale nebejt tlaku Koněvova frontu, Malinovského frontu z druhé strany a Tolbuchina, tak prostě Němci odsaď neodešli. Jako to jsou přece věci, který bychom si měli jak říkat se, tak, jak byli. Jak se díváte na to, když prostě někteří lidi bez znalostí tyhle historie se k tomu jako veřejně snaží vyjádřit? Víte, jak si k tomu každý říká, no chce, co chce, jsme ve svobodné zemi. Jo? Buď můžu říkat úplný věci z Vinglu nebo něco. Je dobře, když se ta debata o tom vede, ale zase ji nerozdělme ji na nepřátelské a hlavně na nepřátelské tábory. Prostě tak nějak to, tak jak to nějak to bylo. Já se omlouvám, nebyl to Tolbuchin, ale byl to Jeremenko. Ale to není podstatný, že? Ale neudělejme nepřátelé za sebe. Řekněme si, snažme se hledat pravdu a pojmenujme to. Ono totiž z toho bolševického vidění Československo bylo osvobozeno sovětskou armádou. Nevím, dokonce si neříkali, že i Plzeň a já nevím, Klatovy a nevím co všechno, tak z toho jednoznačného, tak si řekněme, že to bylo složitější, že to bylo komplikovanější, ale nesnažme se ty věci revidovat úplně zásadním způsobem, k ničemu dobrému to není. Mě by ještě zajímalo o vás, vy jste tedy generál v záloze. To znamená, v jakou chvíli by vás mohli použít? No, mě už teď ne. Ono, já jsem v zásadě už ve výslužbě od 60 let přestává na vás platit branná povinnost. Aha. Takže
Ale když jste ještě byl tedy, jakoby... Tak jsem byl předurčen k nějakému velení. Co by se muselo stát, abyste teda byl povolán, tak? No tak kdyby bylo ohrožení země, nějaká mobilizace, tak jsem byl předurčen k velení nějakého velkého územního celku, ale jakého nevím, ono se to stejně... už potom dělalo podle mého soudu spíš formálně, než nějak, aby to mělo nějakého hlavu a patu. Ale teď už ne, bohužel, už jsem, je mi víc jak 60, takže... Já myslím, že bohužel nebyla příležitost. Ne, já nevyzývám žádným militantním věcem. Ne. A tak jako v tu dobu, kdy to teda ještě bylo možný, tak měl jste někdy strach, že už se to schylovalo, že to vypadalo, že možná budete ne, teda... Ne, nebylo. Určitě ne, ta situace nikdy zdaleka tak nedošlo. Vidíte, my od toho roku 89, a vlastně, jak jsme se potom stali členskou zemí Svatenské aliance, my nejsme teritoriálně přímo nikým ohroženi. Okolo nás jsou všechno přátelské země, všechno jsou to země NATO, kromě Rakouska, takže my nejsme nějak ohroženi nikým. Přímo teritoriální celistvost této země není ohrožena. Největší uhrozou jsme si sami sobě my, tím, jak se chováme, tím, jak jednáme, tím, jak jsme nenávistní, tím, jak tuhle krásnou zemi nekultivujeme. Mm-hmm. Tak to je asi všechno, já vám strašně moc děkuju. Není zač, mějte se krásně. Taky. Potěšení na mé straně.